Čau, Filip Trojovský a tohle druhý kvalifikační úvod na Slovak Trolán 2015. Švihadlo. Švihadlo máme, činku máme. 20, 20, 20. Kruhy téže, všecko ready. Tak, super. Nebo ze země, že? Jo. Tak, tady všecko ready. Čas se nedopustím malou akrát, jo? Jo, však jo. Tak shodně. Tak, se připrav. Jo. 10 vteřin. Počtej mi té věci, to si tebe 10. 4, 3, 2, 1, jdeš. Deset. 9, 20. 24. 9, 30. 9, 40. 50. 60. 70. 80. 90. 52. 100. 110. 9, jo. A pojď. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15 do konce. A další 10, naklid. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 30, a počítej do 5, 4, 50. Máme 20. 5, 6, 7, 8, 9, 30. 40, pohodička. Pojď 3 desítky, Filip. Tak, pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 2, 1 a navrch. 7, 8, 9, 40, 1, jo. 3, 2, 1 a pojďme na půlčko. 3x6. 43, 4, 5, 6, 7, jo. 48, 2 šestky. Dobře, pojď. Raz, dva, a 10. Raz, dva, 3, jo. 54, poslední 6, brácho. Aleč. 6 easy. 5, 6, 7, 8, 9, 60. Ale
3, 4, 5, pojď na prase, 4 desítky, 7, 8, máš to, 9, dáme 12, 10, 30. Dobrý, to je 20. Super, 7, 6 dáme. Hrábni, brácho, hrábni, je to jenom o těch dřepech, o ničem jiným. Pojď, 15. Pojď, Lukášek, Kostovcej, zaver! Se nejdu. Výborně. A hloubka. 11, 12, zmáčkni zadek nahoře, 13, 14, 15, pojď, 16, 17. Dobře jde. Posledních 13 rok. Na paty, postav to trošku širší a pojď na paty, budeš tam stabilnější mnohem dole. A pojď, na paty a hezky do toho sedni, hloubka. 1, 2, 20, raz, 2, drží, 3, 4, posledních 6, brácho, minuta 16. Super je. Minuta 10. Dole što, skáče po kůzi. Pojď 6, žádnej dourek. 3, 2, 1, pojď. Minuta do konce. Na paty a hloubka. 1, 2, 3, poslední 3. 28, 29, 30, druhý. 46, pojď tam, brácho, pojď tam, 42 vteřin, 40 vteřin. A jde. A ha! 25 sekund, třeba jednou se dáš jeden. Dáš jeden. Pojď. Pojď. A je ono. A jde pořád nejde. Jo tam. 1, 6 sekund. 3, 2, 1, čas. Tak Filip Trojovský dokončil overhead squaty a dal jeden bar pí maslo.